Ahoj, tak jsem se dneska vydal do lesa s tím, že vám natočím recenzi a test jedněch hodně zajímavých bot. A jelikož tady chvílema opravdu hezky vykukuje sluníčko a je po dlouhé době opravdu hezky nasněženo, tak jsem si řekl, že vám ukážu, jak to tady vypadá. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Bude to teda jenom kratonké video, ale i tak snad potěší oko.